se sníženou povolenou rychlostí a dočasným dopravním značením. V takovém režimu se v České Třebové jezdí po opravené silnici 3. třídy v ulicích Hýblova a Podbranská. Provoz se dále vrátil i na most přes řeku Třebovku. Za touto investiční akcí stojí Pardubický kraj. Vyšla nás na 46 milionů korun, což je opravdu enormní investice, poměrně zásadní, ale ta hlavní položka, která tam byla, tak byl nový most přes řeku Třebovku, který byl v havárii a nutně potřeboval nejenom modernizaci, ale de facto novou výstavbu. Českotřebovská radnice do opravy chodníků v Hýblově a Podbranské vložila necelých 5,5 milionu korun. Další bezmála 3 miliony si vyžádala výměna veřejného osvětlení. Na některých úpravách se ještě pracuje, přestože už předčasné předání do užívání proběhlo se zpožděním oproti avizovaným termínům. A co stavbu trochu prodloužilo, bylo jednak, že jsme chtěli dodělat tady ten kousek mezi Podbranskou do Hýblovy ulice a také několik havárií a neúplně utěšený stav kanalizačních přípojek, takže i na těch se ještě teď pracuje trochu. Místo starosta města Dalibor Zelený o IKTV dále sdělil, že vše by mělo být hotovo a skolaudováno do Vánoc. Pomyslným dárkem mohlo podle některých být položení tichého krytu vozovky. K tomu však v tomto úseku krajské silnice nedošlo. Musím zdůraznit, že ložení tichého asfaltu má smysl až od rychlosti průjezdu nad 50 km/h. U těch nižších průjezdových rychlostí jej nemá smysl realizovat, protože hlučnost je prakticky stejná jako u standardního asfaltu. Standardní povrch s největší pravděpodobností dostane i zbývající dosud neopravená část komunikace v ulici Lidická, tedy od mostu k výjezdu z města. Do uzávěrky této reportáže však termín realizace nebyl znám. Tato informace by byla cenná také pro vedení České Třebové. A čekáme jen na to, jestli Pardubický kraj se rozhodne tu stavbu zařadit do akcí na příští rok. Zatím o tom informaci nemáme, ale řekněme, na to máme čas do ledna, února příštího roku, kdy bude potřeba říci, jestli tu smlouvu naplníme nebo ne, a jestli, řekněme, s veřejným osvětlením a s chodníkem počkáme, nebo jestli ho uděláme i tak. Na rozhodnutí si tedy budeme muset počkat.